Protože pořadatelem je fotbalová reprezentace starostů obcí a měst České republiky a tělovýchovná jednota Sokol Poznanice. Je potřeba ještě připomenout, že záštitu nad tímto zápasem převzal sám ministr pro místní rozvoj, pan inženýr Kamil Jankovský, kterého tady už následně proti loňskému roku znovu srdečně vítáme. Vítáme taky senátorku paní Janu Juřenčákovou a zástupce Sdružení místních samospráv České republiky. No a v neposlední řadě Folklorní sdružení České republiky a zástupkyni městyse Poznanice paní inženýrku Tkáčovou, starostku městyse. V rámci poznávací cesty v Rakousku, Slovinsku a Maďarsku, kterou pořádala Evropská pracovní společnost pro rozvoj venkova a obnovu vesnice. Postupně byli osloveni starostové, kteří prošli populární soutěží Vesnice roku programu obnovy venkova a tak vzniklo jádro budoucího týmu, které se do dnešních dnů rozrostlo téměř na 50 starostů. Organizátorem třetího ročníku evropského šampionátu starostů ve fotbale a naváže tak na letošní prozatím největší fotbalový úspěch, což je vítězství a získání titulu mistři Evropy na mistrovství Evropy 2012 v Polsku. Díky. Věřme, že uvidíme technický nezáludný fotbal. No a starosti upozorňujeme, že ti, co obdrží žluté, respektive červené karty, ať nepočítají. Pojď.
Já jsem myslel přímo města, část jako to byla to. Pavel Svoboda z Lipové, ano. Takže první gól dnešního utkání střílí za mužstvo Čech Pavel Svoboda za obec Lipovou. Ještě jsme nepředstavili hlavního rozhodčího dnešního zápasu, je Jan Jílek, ligový rozhodčí, který je z Jankova, ale pojďme pokračovat v sestavě našich hostů. S devítkou hraje Vokáč Václav, dále s dvojkou, takže Vokáč Václav Drahonic,
s dvojkou hraje Zoser Josef Jiřetín pod Jednovou. Jedenáctka Střelec zadní první houstě Kupalovskou. Ulvr Jiří ze Studence. Pětkou hraje Halon Radek Horní Hradnice. A se čtyřkou Brandeis Milan Teplice nastrepují. Pak jsou tam ještě původní soupisce do přání. Se šestkou by měl hrát Kožuša, Rostislav, Řepiště, s jedničkou Řepíček Jiří, nemám odkud, dvanáctkou Menšík a připraven taky sedláček z Křižánky. No a máme tady borce na pozor. Tak se nám tady nějak rozestřílený u skloček. Já bych poprosil o hostující celé kavidáma. Se čtvrkou Koryčánek Tomáš z Horního Újezda. A teď je tady šance, krásná klíčka a jo! Je to tam. Úspěšnou střelu, která končila na tyčí, nakonec dorážel hráč číslo 9, Večerek Petr ze Služovic. Takže starosta Služovic koriguje na 1-2. Je pro všechny, co mi násobí, že bych se... No tak to jo. Ale komu? Bílý slomoravský. Jako moc tady těch slomoravských. Ukažte, to máte ze Zlína. Ukažte, to máte ze Zlína. Chcete otrávit další lidi? Chcete otrávit další lidi? Já jsem politická osobnost. To my můžeme, jo. To jsou octomilky, to je bohužel průvodní jev tady v tomto ročním období. Jste prstem viděla a vyhodí. Nebo na naše zdraví. Jak na dědině. Jak jsme byli, jaký my jsme byli nebezpečenství minulý týden, že jo? Ano. Já jsem se úplně doma lekla. Na minulý týden nalívali ostře. A musela jsem jít na Ruma. Tak. Do to jsi měla nechat ten protein tam. No já protein takhle vyšší, kdybych ho neviděla, tak ho vypiju. Děkujeme.